Vítejte u dalšího z našich videí, kde si budeme tak trošku opakovat lidské dějiny. No a máme-li někde začít, tak samozřejmě zcela nejlepší místo je vůbec vznik lidské rasy. Je to poměrně zajímavé téma, na které se velice často zapomíná, nebo aspoň ve standardní výuce jsou trošku sklony ho podceňovat. Přitom, když to vezmete kolem a kolem, jaké téma lidských dějin vlastně může být zajímavější než samotný vznik člověka? Nejen, že tohle téma se krásně pojí s biologií, s antropologií, ale je to konec konců něco, co nám strašně moc vypovídá o nás samotných. Kdybychom měli někde jednoduše rychle začít, tak to bude samozřejmě v jednoduché specifikaci toho, co vlastně člověk je. No a první věc, kterou je třeba si ujasnit, je to, že člověk je hlavně zvíře. Patří k čeledi hominidů, což je jedna z mnoha čeledí zvířecí říše, a je to také stejná čeleď, kde nalezneme mnoho dalších zvířat, například orangutany. Sympatiáci na první pohled. Co k nim můžete říct? Gorily, které, přiznejme si, vypadají trošičku jako já po ránu, hlavně tady ta se svůdným pohledem. No tak svůdným asi záleží na tom, jak to vidíte. Patří sem i naši takřka nejbližší příbuzní šimpanzi, především pak šimpanzi bonobo, se kterými člověk sdílí drtivou většinu svého genomu. No a nakonec sem patří konečně i lidé. Nechám na vás, který z těchto živočichů je nejzajímavější, nejmajestátnější. Občas je trošku těžké si vybrat. I když občas to tak těžký není, přiznejme si, že ta gorila skutečně kouká velice svůdně. A raději se přesuňme dál, protože tohle je něco, co člověk nemusí vidět víckrát. Budeme-li se pak bavit o vzniku lidské rasy, tak věc, kterou bychom si měli hnedka rovnou z kraje ujasnit, je to, že člověk jako všechna zvířata prošel procesem evoluce. Přičemž v případě lidské evoluce hovoříme velice často také o procesu hominizace, neboli o procesu postupného poličťování opic. Přičemž hominizace měla samozřejmě mnoho různých menších procesů zahrnutých v sobě. Prvním a pravděpodobně nejvýznamnějším bylo samozřejmě zvětšování mozkovny. Od prvních předků, od Australopitheka přes Homo habilis, Homo erectus a dál, můžeme neustále sledovat zvětšování mozkovny a hmotnosti samotného mozku. Skutečnou revolucí v této věci bude druh Homo habilis, během jehož vývoje se začne lebka zvětšovat dramaticky. Není to ale zdaleka jediná věc, která patří k procesu hominizace. Další věc, která je pro změnu krásně viditelná, a můžete ji vidět velice dobře, když se podíváte na jakoukoliv opici nebo jiného našeho předka, je zmenšování nadočnicových oblouků, které konec konců do jisté míry souvisí se zvětšováním lebky. Další věc, kterou možná nebudete mít rádi, byly i změny v chrupu. Lidská ústa se postupně zmenšují a přizpůsobují se stravě, která se postupně stávala měkčí, hlavně s objevem ohně. A nutno říci, že je to také jedna z částí naší evoluce, která se úplně nepovedla. Protože lidské zuby jsou náchylné k poškození, k kazivosti. Samozřejmě, kdo jste měli někdy moudráky, tak asi víte, že ani to není úplně veselá věc.
Ale jestli vás to potěší, tak ani naši předkové na tom nebyli se zuby o mnoho lépe. Konečně další věc, která velice zásadně ovlivnila vývoj člověka, bylo i postupné napřimování páteře a chůze po dvou. Zatímco Australopithecus po dvou sice již chodil, ale omezeně. Pro nás už je pohyb po dvou vlastně jediný, který správně zvládneme. Přičemž hlavním důvodem, proč dnes můžeme chodit po dvou, je to, že se nám přesunulo těžiště mnohem výš v těle, než ho měly opice. A samozřejmě jde také o postupné prohnutí páteře, která nám udržuje vzpřímenou polohu. Chůze po dvou je pak velmi důležitá hlavně proto, že nám umožňuje manipulovat s rukama, pracovat s nimi, dělat nástroje, drbat se na hlavě, ve vousech, ukazovat sprostý znamení, když jedete autem a spoustu dalších věcí. Ukazovat hodně sprostý znamení, ani nemusíte jezdit autem, můžete jít po ulici, no zkrátka a dobře. Napřímení je důležité i proto, že nám umožňuje manipulaci s rukama. Další věc, kterou můžeme krásně vidět, konec konců i na ilustraci, je postupný ústup ochlupení, který měl spoustu důvodů, ale přiznejme si, že někteří z nás, teď se právě dívám na své ruce, s tím ústupem ochlupení zas tak daleko nedošli. Hold, někteří z nás mají k opicím blíž, někteří k nim mají dál. Neříkám, kde jsem já. To si můžeme snad říct někdy jindy. No a konečně velkou roli v vývoji člověka bude hrát i vývoj chápavého palce. Jak můžete vidět, opice mají palce, nicméně žádný palec není tak dokonalý a tak dobře přizpůsobený k práci, k úchopu jako palec člověka. Šimpanz k tomu má sice blízko, ostatně jsme si říkali, že šimpanz je v podstatě takový mladší, méně vyvinutý, ale o něco veselější příbuzný člověka. Věděli jste, že šimpanzi bonobo tráví velkou část svého volného času sexem? Trošku jako někteří lidé, ale ne vy samozřejmě. Nic proti. I když tak co já vím, kdo poslouchá. Když se pak přesuneme dále, tak další věcí, která často bývá zmiňována v souvislosti s lidskou evolucí, je proces takzvané sapientace. Neboli rychlý rozvoj vědomí myšlení. První věc, která k sapientaci patří, je vznik pokročilého lidského myšlení, které nám umožňuje plánovat, chystat se na budoucnost, vymýšlet nové nástroje, adaptovat se. Nicméně se sapientací souvisí i vznik společnosti. Skutečné společnosti s pravidly, zákony, řády. Dále k němu konec konců patří i vznik řeči. Je sice pravda, že ke vzniku řeči bylo potřeba i mnoho fyziologických změn, ale bez pokročilého myšlení, bez abstraktního myšlení, by řeč nemohla vzniknout. Patří sem konec konců i vznik kultury a mnoha dalších věcí. Když se podíváme už konečně na naše předky, tak jedním z nejstarších předků člověka je samozřejmě známý Australopithecus. Není to nejstarší předek člověka. Známe i starší zkameněliny, které nám do jisté míry dokládají to, že i před Australopithecem jsme museli mít nějaké další články v řetězu, který nás oddělil od opic. Například se může jednat o Sahelanthropa, který byl o něco starší než Australopithecus. Nejstarší nálezy Australopitheca pak nacházíme hlavně v dnešní Keni a Etiopii. Ostatně právě zde byly nalezeny první exempláře. Nicméně pár koster se nám podařilo najít i jinde v Africe. Jednak v Africe jižní, ale například i v oblasti dnešního Čadu. Nejstarší nálezy jsou potom datovány zhruba do doby před 4 miliony lety,
což z hlediska lidských dějin je strašně dlouhá doba. Vezměte si, že naše pořádné lidské dějiny, dějiny lidské civilizace, trvají sotva 6000 let. 4 miliony let, to jsme trošku někde jinde. I když zase buďme fair, z hlediska existence sluneční soustavy jsou ty 4 miliony let takový prdnutí ve větru, takže žádnej extrém tady v tom zas není. Australopithecus měřil něco mezi 100 až 160 cm, vážil něco okolo 30 až 50 kg a byl tak rozhodně svou velikostí blíží šimpanzi než člověku. S těmi 160 cm to prosím berte hodně nadsazeně. 160 cm kostry Australopitheca jsou poměrně vzácná věc, to mi věřte. Z hlediska své podoby a rysů je Australopithecus ještě mnohem bližší opicím, hlavně pak šimpanzi, než člověku. Kdybychom ho ovšem měli nějakým způsobem odlišit od šimpanzů, no tak jedna z prvních věcí, které si všimnete, je to, že Australopithecus už dokázal chodit vzpřímeně na delší vzdálenosti. Počítá se s tím, že pravděpodobně většinu života ještě strávil v korunách stromů, ale když se potřeboval dostat z místa na místo, tak mohl překonat i dlouhé vzdálenosti chůzí po zadních. Zároveň se předpokládá, že jí užíval velmi jednoduché nástroje, především zhotovené z kostí. Hlavní výhodou Australopitheca, která nakonec určila jeho další osud, ovšem bylo něco trošičku jiného. A to, že Australopithecus se dokázal velice rychle adaptovat na nové prostředí. Ostatně nálezy z celé Afriky o tom svědčí. Australopithecus mohl obývat deštné pralesy, savany, polopouště. Když tam našel dost žrádla, tak tam mohl žít. Trošku jako já, upřímně řečeno. Když někde mám dost žrádla, tak tam můžu žít. Zeptejte se Kopítka, toto ví velice dobře. No, konečně v prospěch Australopitheca hrálo i to, že to byl všežravec. Dokázal se tady velice dobře kdekoliv uživit. Za pomoci takřka všeho. Další předek člověka, o kterém se budeme bavit, je potom Homo habilis. Člověk zručný. Jak můžete vidět, už se docela překvapivě podobá člověku. Samozřejmě musíme pominout pár věcí. Nos, nadočnicové oblouky, malou mozkovnu. Ale na druhou stranu třeba vlasy bych mu záviděl. Mít takovýhle vlasy tak si připadám jako ježek a to je naprosto perfektní. Homo habilis opět obývá především Afriku a centrum nálezů stále nacházíme v Keni a Etiopii. Přičemž nejstarší nálezy pocházejí zhruba z doby před 2 miliony a 100 000 lety. Tady už se nám lidská evoluce začne trošičku zrychlovat. Oproti Australopithecovi byl v průměru o něco málo vyšší, ale to není to hlavní. Zdůrazňuji v průměru, ne v maximu. Ale byl hlavně těžší. Což znamenalo, že si mohl troufnout trochu lépe se bránit proti různým predátorům. Zároveň už velmi jasně vidíme průběh hominizace. Všimněte si, menší nadočnicové oblouky, změny v čelisti. Všimněte si konec konců i mozkovny, která je o poznání větší než u Australopitheca, to musíte vidět. Zároveň se předpokládá, že Homo habilis již žije ve větších tlupách. Australopithecus určitě také žil v rodinných tlupách, ale Homo habilis se nejspíše dokázal docela dobře sdružovat do větších skupin. U Homo habilis, člověka zručného, už víme, že používal kamenné nástroje. Zatím to jsou jen velmi hrubě opracované kamenné nástroje. V podstatě sedněte si na chodník, vezměte 2 šutry, jeden tvrdší, jeden měkčí, mlaďte s nima do sebe a máte nástroj, který vyráběl Homo habilis. Není to tak těžký. Upřímně řečeno, párkrát jsem to zkoušel, je to vlastně docela těžký. Zabere to celkem dost práce. No ale tak, rané nástroje jsou rané nástroje. Zároveň je možné, že Homo habilis, když se dostal k ohni, tak už ho možná uměl výjimečně používat.
Určitě ho neuměl rozdělat. Pravděpodobně se o něj dlouhodobě nestaral. I když to jsou jen spekulace. Co ale není spekulace, a můžeme to usuzovat hlavně ze zubů Homo habilis, tak je to, že podíl masa v jeho stravě se velmi prudce zvýšil. Homo habilis pravděpodobně nebyl velký lovec. Když na to došlo, tak nějaké malé zvíře asi ulovil. Ale velká zvířata, na to si určitě sám netroufl. Na druhou stranu, pokud někde našel nějakou dobrou, vhodnou mršinu, která ještě vypadala trošku jedle, tak se určitě přiživil. Dokonce je možné, že Homo habilis mršiny i přímo vyhledával. Nezní to sice extrémně chutně, ale tak zase na druhou stranu jedli jste nosorožce? Já ne. Homo habilis pravděpodobně ano. A půjdeme dál. Homo erectus, člověk vzpřímený. V mnoha ohledech už je to náš blízký příbuzný. Jeho obličejové rysy už se nápadně podobají člověku. Ačkoliv například nadočnicové oblouky ještě neustoupily. Mozkovna je oproti australopitékovi o pořádný kus větší. A zároveň je to první předek člověka, který se stabilně rozšířil z Afriky do Asie a Evropy. Osídlí prakticky celou jižní Evropu, střední východ, Indii, Čínu a dostane se až do Indonésie. Nejstarší nálezy potom pocházejí z doby zhruba před 1,5 milionem let. Už se blížíme pomaličku k dnešní době. To určitě vidíte. Homo erectus získal svůj název podle toho, že jeho pohyb už byl skutečně stabilně vzpřímený. Je pravděpodobné, že Homo erectus už po 4 savanů necválal. Zkrátka a dobře chodil po 2. Byl k tomu i velice dobře vybaven. To ostatně velmi krásně koresponduje s růstem jeho mozkovny. Neboť, když už Homo erectus skutečně mohl používat přední ruce jenom k manuální práci, stával se zručnějším, měl více času na to, aby pracoval s nástroji, které se ostatně hodně vylepšily. Homo erectus už používá nástroje všeho druhu, kamenné, kostěné, dřevěné. Přičemž jeho asi nejslavnějším nástrojem je tzv. Pěstní klín. Kámen opracovaný do takového univerzálního tvaru. Popadnete ho do pěsti a můžete s ním sekat, řezat, mlátit, co vás napadne. Je to strašně šikovná věc. Když to dáte do kapsy a narazíte někde na mršinu, třeba na ulici, na přejetýho mývala, hnedka ho můžete krásně rozporcovat. Když vás pak napadne někde v temné uličce někdo, hnedka ho pobodáte. Když pak potřebujete vydělat kůži, hnedka ji omlátíte něčím. Zkrátka a dobře, geniální, univerzální nástroj. Zároveň je pravděpodobné, že Homo erectus byl již velmi stěhovavý tvor, zatímco Homo habilis se snažil držet, nejspíš, v jakési také známé oblasti a přesunoval se jen pomalu. Homo erectus neměl problémy vydat se na dlouhou cestu za potravou a cestovat. Konec konců, i díky tomu se mohl tak úspěšně rozšířit po velké části planety. Bez toho by to nešlo. Byl to tedy tvor podnikavý, odvážný. No, aspoň z toho mála, co víme. Zároveň je to také první předek člověka, u kterého jsme si jisti, že organizovaně lovil. Pravděpodobně ještě nelovil tak, jak si to představujeme, lukem, šípem. Nebyl to žádný perfektní lovec, ale v tlupě určitě dokázal zvířata ulovit. Mršiny sice stále tvořily velkou část jeho stravy, ale už si dokázal ulovit i stravu čerstvou. Konečně se spekuluje o tom, že u Homo erectus již mohla existovat nějaká prvotní řeč. Samozřejmě to nemůžeme nikdy potvrdit. Nemůžeme si ji pořádně ani představit. Ale je to dost dobře možné. Konečně je velmi pravděpodobné, že Homo erectus již používá oheň. Opět ho nejspíš neumí rozdělat. To je velmi nepravděpodobné, ale určitě už ho používá. Dost možná se o něj stará, považuje ho za velmi důležitou věc
A je to tak dobře, neboť s pravidelným používáním ohně přichází pečená strava. A pečená strava se mnohem lépe tráví, to znamená víc energie do mozku, to znamená rychlejší vývoj mozku, lepší myšlení a voilà, dostáváme se k našemu přímému předku Homo sapiens, člověku moudrému. Moderní člověk, Homo sapiens sapiens, byl v mnoha ohledech, je v mnoha ohledech prakticky totožný s Homo sapiens. Jsou tam jen malé evoluční rozdíly. Jakožto přímý předchůdce člověka dnešního typu je tedy Homo sapiens jedním z našich nejbližších předků. Jeho nálezy máme už z doby před 200 000 lety, přičemž proces hominizace, tedy fyzických změn vedoucích k vzniku dnešního člověka, nedochází tolik, respektive za tu dobu nemohly proběhnout takové změny, ale sapientace je v plném proudu. Vzniká nám rozvinutá lidská kultura, první případy umění, ať už to jsou různé sošky, malby, nebo konec konců i poměrně kvalitní nástroje. Lov už je pro Homo sapiens naprosto zásadním zdrojem příjmu potravy. Když pomineme sběr, tak to je vlastně jediný velký zdroj lidské potravy v této době, přičemž lovci rodu Homo sapiens jsou již velmi šikovní, vynalézaví, používají kvalitní zbraně, oštěpy, kopí, spolupracují, stopují, dokáží nahánět velkou zvěř. Zkrátka a dobře, dnešní lovci by si jistě s lovci před 200 000 lety v mnohém rozuměli. Možná bychom se mohli i něco málo přiučit. V této době také začíná vznikat prvotní společenská struktura. Dost možná se již setkáme s náčelníky, šamany, léčiteli. Dodnes se také vede jistý spor o to, zdali ve společnosti našich přímých předků převažovala role muže nebo ženy. Je to dobrá otázka. Zpravidla se říká, že muž svou dominantní pozici získal v době, kdy začala být běžná válka. To znamená v době, kdy se lidé začali usazovat, začal být nedostatek půdy a bylo třeba o ní bojovat. Je tedy dost možné, že navzdory tomu, co se nám snaží navykládat lovci mamutů, tak pravěká společnost mohla být velmi matriarchální. Dost možná právě ženy, které se staraly o oheň, o tu nejdůležitější věc, kterou tlupa měla, které se staraly o děti, o budoucnost tlupy, které věděli, co se v táboře děje, na rozdíl od lovců, kteří byli neustále pryč, tak možná hráli vůdčí úlohu. Těžko říct. Nicméně jsme na konci. Lidský rod samozřejmě neměl lineární vývoj. Druhy, o kterých jsme se bavili, sice jsou přímými, víceméně prokázanými předky člověka, ale existovalo mnoho dalších větví. Homo ergaster, současník Homo erectus. Známe i nálezy takzvaného Homo florensis, člověka z ostrova Flores, který byl menší než lidé. Nevíme, jak dlouho vlastně existoval. Ale jednalo se každopádně o slepou vývojovou větev. Konec konců známe například i Homo neanderthalensis, neandertálského člověka, o kterém se dlouho myslelo, že byl další slepou vývojovou větví lidského rodu, ale v dnešní době už víme, že neandertálci se křížili s našimi předky a prakticky každý z nás má v sobě špetku neandertálské krve. Někdo víc, někdo míň. Opět opakuju, když vidím své chlupy, tak si říkám, že asi jsem těch neandertálců měl mezi předky míň, ale moc se za to nestydím, protože neandertálci dost možná přidali lidské krvi spoustu důležitých genů. No nevadí, přátelé, loučím se s vámi a určitě se uvidíme u dalšího podobného videa a budu se na to těšit.